se bojím. Normálně to tam dej, A nech to chvilku ponořené a až se ti ponoří ten splávek, až se dívej se na něj, vidíš? A teď zatáhni. No, super! A tahej ho. Kristina, jo, taky úskok dozadu. Super, holčičku, výborně. Honzu, je to těžké? No, Honzu, je to těžké ten struh? Ne, není. Není těžký, že ne? Ale ten, promiň, Dobrý, že jsem ti klepl. to nevadí. Počkej. On ti z toho vyskočil? No počkej, já vám to pomůžu nadvednout, ať on nezdrhá. Počkej, počkej, nic nezvede, Kristi, on je mimo ten podběrák. Rybí vrah. Nezvedej to, Kristi. Já ho pak nemám jak klepnout. Je to? Jo, třetí. Ale mám myslím dobrý, že? Kristina v úctyhodné vzdálenosti.